Já vás tady vítám a zdravím vás. Pane Vysocký, už tady bylo zmíněno a mluvil tady o tom pan Hrinčík, že vlastně je rád, že předává cenu trenérku, tak vy jste dostal tu funkci předávat cenu nejlepším veteránům. Tak jak se k tomu postavíte vy? Já bych řekl, když jsme u toho sportu, že talent je taky 10-15% pro toho sportu, taky něco vím. Pak ta píle toho sportovce a snaha je těch 60%. A ten zbytek je práce trenérů na všech úrovních. A je zapotřebí na to poděkovat. Protože tady je to jasně vidět. A zamiáček, pan Správka, jestliže ty děti a všichni ostatní, jestliže ty děti vedou tak, jak mají, protože oni sami byli dobří sportovci, a dbají na to, aby neměli špatné návyky. To už je to, jestli je to u tenisu, stolního tenisu. V okamžiku, kdy se ten malý sportovec naučí špatně držet, nebo špatný postoj, nebo podobně, tak když je pak starší, tak se to těžko odnaučí. A pak je tam určitý blok, protože není schopen pokračovat dál. Takže i za tohle zapotřebí těm všem trenérům poděkovat. Máme se a i těm veteránům, protože ti veteráni většinou trénují. Takže právě, já si spíš jako přesně přejít tím oslým ústem tomu, že to jsou ti, kteří předávají ty zkušenosti. Jako a to je zapotřebí to poděkovat. Přesně tak. Takže děkujeme za aspoň takovýto úvod a já už sem začnu zvát opět nejlepší trojici. Začneme tedy tradičně třetím místem, které získal stejně Lokomotiva Česká Lípa, to je ještě takový širší pojem, stolní tenista František Just. Ano, stolní tenis také tady má své zázemí a také to byl jeden z těch stolů, který byl pravidelně v obležení právě v rámci toho sportovního dvoudenního programu, takže tam jsme se i s panem Justem potkali. Pane Juste, obrovská gratulace. Stále předpokládám, že hrajete. Samozřejmě. Stále velmi aktivně. Já jenom zmíním nejúspěšnější veterán České republice, medailista z mistrovství světa a mistrovství Evropy jednotlivců. Je to těžké v konkurenci světové ještě stále se udržovat? Nebo už je to opravdu spíš jako o té taktice, od takzvaně od toho stolu? Že jako ty nohy tam tolik nedělají jako práce, ale že opravdu ty ruce tam to máte jako naučený z mládí. Jak to je? Prozraďte to, já jako sice domnívám, jako já jsem ještě mladý a znamená, že se můžu pouze domnívat, ale zkušenosti hrajou roli, ale mezi náma starým už bohužel je spíše ten důležitý pohyb. Ten už taky moc nemá, ale přesto na to mistrovství světa druhé místo ve čtyře a třetí v jednotlivcích mezi 2000 lidmi, to je dobrý. Já si myslím, že to zaslouží velký potlesk. Pane Juste, gratulaci. A pane Juste přebírá s rukou pana senátora plaketu, diplom a samozřejmě i taštičku od města Česká Lípa. Moc krát gratulujeme a děkujeme. Třetí místo kategorie nejlepší veterán sportovce Českolipska za rok 2023. Druhé místo. Tam bych řekl, že je potřeba mít také pevnou ruku, stejně jako ve stolní tenistu. S týmu SSK Marošice ve střelectví Evžen Mertlík. Tak by tady pan senátor prozradil všechny znám, no tak kamarádi. Evžen Mertlík už tady také přichází na pódiu, tak já tady vidím druhé místo v české lize, střelectví. A teď mě prozraďte, já tady mám předovkáři. Co to je? Předovka. No tak předovka to není, protože střílí dopředu, ale že se nabíjí teda ústím hlavně, to znamená zepředu. No vidíte to, co se všechno ještě domníme. Ale předpokládám, že nejenom v této kategorii, ale že umíte prostě střílet i v jiných kategoriích. Jiné kategorie se střílí taky a je to takový velký koníček, velký kůň. To znamená, že provází vás to celým životem, předpokládáme. Ještě předpokládám, že vás to provází celým životem střelectví. Zhruba od roku 91. No vidíte, no, to není celý život,
ale ten velmi aktivní, a už je to opravdu jako velmi zkušený. SSK Marušice, to je oddíl, kde zároveň jsou ale i biatlonisté, protože samozřejmě máte střelnici, to znamená, že je to takové skloubení. Co třeba vy jako střelci dokážete předávat právě biatlonistům? V podstatě my střílíme pouze, já jako dá střílím pouze krátké zbraně, takže mě se tohle z toho netýká. A co mě předal můj samozvaný trenér, když mě trénoval, tak mi vždycky po tréninku řekl, v životě si střílet neuměl, neumíš, ani se to nenaučíš. Podívejte, a je na pódiu Jiráskova divadla. To je ten Martin Brož, ten prý jakože všem umížděl z kopce. Ežen Metlík za SSK Marušice. Velká gratulace. Druhý nejúspěšnější veterán. Roku 2023. No a dovolte mi, abych teď už poznal na pódiu toho nejúspěšnějšího za loňský rok, alespoň co se ankety týče, znamená dostal nejvíce bodů. No a to je, a já to tady řeknu už úplně celé. Aktivní běžecká legenda, vítěz 26. ročníku okresní běžecké ligy Českolipska, titul mistra republiky v horském běhu a v půlmaratonu ve své věkové kategorii. Dámy a pánové, za atletický klub Česká Lípa, Zdeněk Bufka! Tak Zdeno, opět vítej na pódiu, opět přijmi veliké gratulace. A opět to zde musím profláknout. Já jsem rád, že jsem Zdendu zhruba tak před rokem, před dvěma konečně začal předbíhat, protože vždy to pro mě byl jeden z těch, který prostě byl nedosažitelný. A samozřejmě ten věk už potom začíná hrát nějakou roli, ale Zdendo, baví tě předpokládám stále pořád běhat? Tak samozřejmě, ty závody jsou motivace, ale myslím, že tenhle rok už jako bude pravidlem, že mě budeš utíkat. Dobře, tak jako role se nechce prohazovat, ale o tomhle tom tady hovořit nebudeme. Hovoříme o tvých výkonech. Řekni nám, horský běh, půlmaraton, zkrátka poměrně dlouhé distance. To znamená, také seš ne zastáncem, ale to, že s věkem přichází ta vytrvalost a že v podstatě, když se budeš stále udržovat, tak ti může vydržet opravdu velmi dlouho, když budou sloužit klouby.